Hezký den. Třetí video v pořadí bude prakticky shrnutí všeho podstatného plus zásadní novinky pro celý národ České republiky. Už víme, že orgány veřejné moci nedisponují absolutně žádnými kompetencemi ani pravomocemi a jsou dlužníky legitimních věřitelů České republiky a nestotožnitelní jako občané České republiky. Jedním slovem jsou nikdo. Jde mi o to, abyste nejen pochopili tuto závažnou situaci, ale také to, jak jsme se do ní vlastním nezájmem dostali. Kdo o ní ví, profituje a parazituje na legitimních věřitelích České republiky z postu jejich dlužníků a jak z toho ven. Pojďme si ukázat schéma, které je velmi jednoduché a každý z něj pochopí, jak došlo k této situaci. Ráda bych upozornila, že toto schéma jsem chtěla dát prakticky jako hlavní fotku při natáčení tohoto videa, ale bohužel ty písmenka tam jsou tak malý, že byste nepřečetli, tak bude součástí videa jako komentář. Budete ho mít připojený v komentáři. V roce 1994 měl pan inženýr Jan Macháček odcestovat za prací do Německa, kde měl sjednanou legální pracovní smlouvu. V témže roce byl obviněn ze spáchání trestného činu a byl mu udělen zákaz vycestování, který mimochodem nebyl nikdy zrušen. Vykonstruovaný případ skončil v roce 1996 osvobozujícím rozsudkem a panu Macháčkovi vznikl zákonný nárok na náhradu škody. Pro ty, kteří neví, jaký je rozdíl mezi náhradou škody a odškodným. Náhrada škody je zákonným nárokem za škody způsobené nezákonným rozhodnutím a nezákonným úředním postupem. Odškodné je zákonným nárokem za škody způsobené nesprávným postupem úředníka, tedy jeho pochybením. O náhradu škody se není možno soudit, ale o odškodné ano. O pochybení se rozhodovat dá, ovšem o porušení zákona se rozhodovat nedá. Náhrada škody se musí projednat a uhradit, protože nikdo o ní nemůže rozhodovat. Nikdo není nad zákonem. Psal se rok 1996, konkrétně 23.12. a vlastizrádci provedli neoprávněný zásah do katastru nemovitostí, čímž se z pana Macháčka stal neexistující občan České republiky, ale zároveň i neexistující německý zaměstnanec, právně bezbranný člověk, kterému hrozila fyzická likvidace. Jaká to náhoda, že? Tímto zásahem se všichni obyvatelé České republiky stali nestotožnitelnými občany bez jakýchkoliv práv, ale také povinností. Právo se stalo pro všechny občany nedobytné. Podrobnější informace najdete v předchozích videích na mém profilu v sekci videa. Do této doby se veškeré státní instituce prezentovaly jako orgány státní moci. Ano, zastupovali stát. Ovšem po této události, kdy jsme se všichni občané stali nestotožnitelnými, kdo mohl zastupovat stát a prezentovat se jako státní moc? Nestotožnitelné osoby bez jakýchkoliv práv? Nikdo? No to není jaksi dost dobře možné. A tak se orgány státní moci přejmenovaly na orgány veřejné moci, bez povšimnutí občanů, v tichosti a bez jakéhokoliv zákonu, který by byl kdy vydán a který by toto umožnil. Mimochodem, pan Macháček slíbil tomu, kdo tento zákon najde, štědrou odměnu z jeho zákonného nároku. Takže kdo neví, co s časem směle do toho. Na Wikipedii najdete definici toho, čemu naši dlužníci říkají orgán veřejné moci. Ovšem smysl to nedává. Státní moc je prý druhem veřejné moci. Jakým druhem? Státní moc je jen jedna.
a tím to hasne. Žádný druh neexistuje. Zeptejte se fízlu, komu slouží. Jestli České republice a českému národu. Komu složili přísahu? Neodpovívám, protože státní moci neslouží, když se vydávají od roku 1996 krátce po zásahu do registrů za orgán veřejné moci. 5.11.1997 začala běžet zákonná lhůta pro projednání a vypořádání zákonného nároku pana Macháčka ze strany státu. K tomuto projednání měli být přizváni i zástupci z německé strany, protože i jim vznikla škoda tím, že pan Macháček nemohl vycestovat do Německa za prací. Nikdo ovšem přizván nebyl. Tato lhůta vypršela dnem 5.5.1998. To znamená, že řízení ukončeno nebylo a dlužná částka se navyšovala měsíčně o alikvotní část z 26% ročního úroku až do současnosti. Stát se tedy stal dlužníkem pana inženýra Macháčka a z pana Macháčka legitimní věřitel České republiky a tím i jediným nositelem kompetencí pro Českou republiku. Vysvětlíme si teď, co jsou vlastně ty kompetence. Kompetence je způsobilost, ne schopnost. Kompetence z pohledu vzdělání má 4 složky. Dovednost, znalost, schopnost a postoj. Pravomoc je souhrn práv a moci, což vlastně slyšíte už z toho slova pravo, moc, umožňující splnění delegovaných úkolů. Pravomoci se šíří od zhora dolů. Kompetence je způsobilost, ne schopnost. Tímto chci poděkovat panu Liboru Kosinovi, který nám tento poklad zaslal, protože tuto zásadní informaci opět na internetu nenajdete. Co ale najdete na profilu Jana Macháčka, pokud to nebylo odstraněno, podrobný výklad, co jsou vůbec ty kompetence. Takže si shrňme, kdo a proč je bez kompetencí a pravomocí. Kompetencemi a pravomocemi nedisponuje žádný orgán státní správy, protože za prvé nabourali v roce 1996 registry, čímž se staly neplatnými a nefunkčními. Za druhé, v roce 1998 nesplnili svou zákonnou povinnost vůči panu Macháčkovi. A za třetí, orgány veřejné moci se vydávají za neoprávněné jednat za Českou republiku a jejím jménem, aniž by k tomu byli oprávněni. Dále si shrňme, kdo a proč je nestotožnitelný. Nestotožnitelnými jsme se díky vlastizrádcům stali všichni občané České republiky, včetně škůdců, v roce 1996, neoprávněným zásahem do registru. Všichni jsme se stali právně bezbrannými, protože jsme díky tomu pozbyli svých občanských práv i povinností. Ale díky panu Macháčkovi, který nám vystavil v roce 2018 korunový podíl, jsme se stali jeho společníky a tak jsme se stali stotožnitelní podle mezinárodního registru jako LVČR, tedy legitimní věřitelé České republiky, a zároveň jako občané České republiky a vrátila se nám naše občanská práva a povinnosti. Je nám to, jak si zapomněli říct. Ti, kdo pokračovali ve své trestné činnosti a zamlčovali tato fakta, promeškali svou příležitost a zůstali na postu dlužníka, nestotožnitelných a bez občanských práv a povinností. Kdo se mezi ně řadí? Jsou to samozřejmě orgány veřejné moci, jako vláda, politici, právníci, dále řada hnutí a spolků, které tady před volbami vyrostly jak houby po dešti, aby rozmělnili síly a vaši pozornost odpoutali od naší společné věci. Exekutoři, soudci, policisté,
ředitelé škol. Mimochodem všechny základní školy jsme notifikovali před pár týdny. Starostové, hejtmani, ty už tyto informace díky panu Macháčkovi a Hrdličkovi dostali do datových schránek v roce 2017 před volbami. Jste šokovaní? No nedivím se vám. Nevěříte? Tak se zeptejte pana Tesaře, když dostal komentář ke svému příspěvku, že už bychom se vší tou maškarádou mohli dávno skončit, když na demonstracích obeznámí lidi se skutečností, že jsme LVČR a právoplatnými majiteli této země, a on odpověděl, že k tomu potřebuje masy lidí. Masy lidí? Nás LVČR je málo? Tipné, že? A na co potřebuje masy lidí? Naplánovaný převrat jako v 89. Nebo se zeptejte Volného, se kterým mluvila naše společnice Vlaďka Josková. Prý na tuto informaci ještě není vhodná doba. Zeptejte se Lenky Tarabové, s níž spolupracuje paní Kamala, která spolu s panem Hlásenským a Smetanou přenášeli živé vysílání přestupkového řízení, kde paní Kamala mluvila o tom, že orgány veřejné moci nedisponují kompetencemi a pravomocemi. Proč vás o tom paní Tarabová neinformuje? Proč vás o dalším postupu neinformuje paní Kamala, pan Hlásenský nebo pan Smetana? Zřejmě vám odpoví, že tomu nerozumí. Proč vás na tyhle informace nenavedou? Sakra lidi, vytáhněte už ty hlavy ze zadní části těla a začněte přemýšlet. Co pak by se tyhle zrůdnosti mohly dít, kdybychom byli právní stát? Zeptejte se paní Hamplové, které jsme také tyto informace posílali. Zeptejte se pana Rajchla. Ti už vám nemohou odpovědět, že tomu nerozumí, to by museli rovnou zahodit diplom. Mimochodem, pan Rajchl školil fízly pro celou Českou republiku, tedy i v Rychnově nad Kněžnou, kteří velmi nevybíravým způsobem zasahovali proti panu Macháčkovi. Zeptejte se mesiáše pana Janečka, který vystoupil na TV Nova se srdcelibným prohlášením. Ten má informace několik let, však mu je pan Macháček zasílal do protikorupčního fondu, který Janeček založil. Proč se vám neustále předkládají zákony, nebo proč vám neustále předkládají zákony a paragrafy, když je právo v České republice nedobytné? Už to chápete? Pokládejte si ty správné otázky a dostanete správné odpovědi. Proč to neřeknou? Že by to byl konec jejich kšeftu? Že by museli vracet všechno, co od roku 96 neoprávněně nabyli, včetně jejich majetku a výplat s 26% úrokem? No to už můžeme nazvat pádným důvodem jejich mlčení, že? Jak se to říká? Důvěřuj, ale prověřuj. No tak prověřujte a ptejte se. Sám Volný vás k tomu kdysi vyzýval. Teď už vyzývá jen k revoluci. Tak běžte do těch ulic, ale k čemu vám to bude? Na oko se svrhne stávající nelegitimní vláda a nastoupí jejich Bčkové týmy. Mluvím zde o všech našich dlužnicích LVČR. Legitimní věřitelé České republiky jsou apolitičtí. Legitimní věřitelé České republiky jsou všichni poctivě smýšlející lidé. Jsme pouze obyčejní lidé, občané České republiky, kteří usilují pouze a jen o obnovu právního státu. A ještě bychom si měli připomenout, proč naši předkové vybudovali Československo jako stát. Abychom byli chráněni jak po právní stránce, tak i po vojenské. Tak se zeptejte svých vůdců, zda chtějí žít v právním státě. Pojďme si ještě něco povědět o právnících, kteří se za nás tak bijí. Představme si, že žádná kauza Macháček neproběhla, že žijeme v právním státě a veškeré zákony jsou tudíž platné. Tito právníci ví,
a platí to celosvětově, nejen u nás v České republice, že proto, aby všechny právní úkony byly platné, mluvíme tady o vydaných zákonech, nařízení, smlouvách a podobně, musí splňovat 4 podmínky. Musí být učiněné svobodně a vážně, určitě a srozumitelně. Dáme si příklad. Neplatná smlouva s Pfizerem, kterou podepsali vlády po celém světě, kde jsou celé věty v této smlouvě začerněné. Jestliže je kdekoliv zmíněn pojem COVID-19 a vir nebyl do této chvíle izolován, jedná se o věc neurčitou a tím pádem se stává všechno nesrozumitelné. No a tím pádem to nemůže nikdo ani myslet vážně. Jakýkoliv právní úkon nelze v této věci ani provést svobodně, protože se jedná o diktát ze strany farmaceutické firmy a tím pádem uvádí všechny v omyl. To samé se týká i jakýchkoliv nařízení a opatření od doby údajné pandemie. Najděte si na internetu nařízení, které vydal Vojtěch údajně platné k 1. září 2021. Všechny body se opíraly o paragrafy, jen opatření v bodě 16 neměl oporu v zákoně. Ona totiž stačí malá nepřesnost. A tudíž je celé opatření nepřezkoumatelné a tím pádem neplatné. Není totiž písemně specifikováno ani určitě, ani srozumitelně. Jestliže právní úkon postrádá jednu z těchto 4 již zmiňovaných podmínek platnosti, je právní úkon neplatný. Toho si také právníci, kteří se ohánějí ústavou a zákony, nevšimli? Další příklad. Existuje jediný zákon, který může omezit nakažené na jejich právech a svobodách. A to je zákon o ochraně veřejného zdraví. Ještě jednou. Tento zákon může omezit pouze nakažené na jejich právech a svobodách. Žádný jiný zákon nemůže omezit na právech a svobodách zdravé lidi. Ještě jednou opakuji, žádný jiný zákon nemůže omezit na právech a svobodách zdravé lidi. Vzhledem k tomu, že opatření zamezilo lékařům poskytnout lékařskou péči v jejich ordinacích, pak nemohl být hygienickým stanicím hlášen počet nakažených a tak je tedy záhadou, kde se vzaly počty nakažených, které nám byly prezentovány. Vzpomeňte si na epidemii chřipky. Počty nakažených vždy hlásili lékaři hygienickým stanicím, které na tomto základě vydávali opatření. To je běžný postup. Opět si tak zásadní věci naši slavní právníci nevšimli? Oni si advokáti nevšimli, že veřejná moc není státní moc? Celá Česká advokátní komora jsou tedy nejhloupější lidé v naší zemi? Po celou dobu své klienty uváděli v omyl, podváděli je a nyní chtějí bojovat za práva podvedených? To vypadá tak, že není nadešel čas pozdních hrdinů, že? Ještě jednou důvěřuji, ale prověřuji, přátelé. Na závěr perlička, se kterou nepočítali ani naši vlasti zrádci. Pan inženýr Macháček dne 9.12.2021 podal v Německu na soud v Bad Säckingenu žádost o právní zastoupení ve věci zákonného nároku na náhradu škod. To znamená, že od tohoto datumu je Spolková republika Německo právním zástupcem LVČR a obchodním partnerem. Někteří lidé jsou touto informací znepokojeni, píšou nám o Evropské unii,
o tom, jak nás mohou zastupovat Němci, kteří nás chtějí zničit. Prosím vás, tohle s tím nemá nic společného. Naše věc se týká mezinárodního pole práva a všechny státy se jimi musí bezpodmínečně řídit. A poslední důležitá informace pro LVČR se týká pojišťoven. Pro vysvětlení jsem použila komentář pana inženýra Macháčka. Orgány veřejné moci, orgány, které neslouží státu ani národu, jsou odpovědnostně pojištění, i když neoprávněně nakládají s majetkem státu a svých spoluobčanů. Když vám někdo způsobí škody, je jedno, jestli je to fízl, soudce, exekutor, insolvenční správce, ředitel školy, učitel, poslanec, doktor, advokát. Je to jen škůdce a vy jste poškození. V blízké době vzneseme nároky na pojišťovnách na náhradu všech škod, které nám naši dlužníci napáchali. Samozřejmě, že se všichni škůdci spoléhali na nedobytnost práva na území České republiky a tak jste jenom viděli, že škůdci pokračují dál v protistátní činnosti. Napáchali tolik škod, že jim jejich pojistky ani jejich majetky nemohou pokrýt všechny škody na straně LVČR. Jen abyste byli v obraze, u jakých pojišťoven jsou škůdci pojištěni, tak u kooperativy jsou to města, obce, tedy i zřizovatelé škol, kde vám působili škody ředitelé a učitelé. Pak to jsou insolvenční správci, stavební bytová družstva. U ČPPčka a Slávie to jsou exekutoři, u Generali to jsou fízly a advokáti. Co pojistná smlouva toho kterého škůdce, to pojistní podvod ze strany pojišťovny i škůdce. Na kooperativu jezdil pan Macháček do Prahy jednat s jeho společníky, ale pojišťovna ho nestotožnila podle mezinárodního registru osob, ale podle vnitrostátního sfalšovaného registru evidence osob, aby škody nemusela řešit. Nyní máme v ruce podílový list LVČR i se stotožním podle mezinárodního registru a každý z našich společníků se bude moci připojit se svým nárokem na náhradu škod. Žádné demonstrace, ale houfně vznesené nároky, to je to pravé. Dáme vám vědět, kdy to bude. Co musíme udělat pro to, abychom se posunuli dál? Sledujte FB profil Jan Macháček, kde najdete veškeré dokumenty a rady v tomto směru. Stáhněte si je do mobilu nebo je vytiskněte, noste u sebe a při první příležitosti použijte. Při konfrontaci s policií zajděte s nimi na úřady, za starostou a klidně ho vyzvěte k odchodu. Použijte je při jednání s pojišťovnami, ale ne teď. Až osloví pojišťovny s náhradou škody pan Macháček, vy se poté připojíte. My jsme majitelé této země, ne vlastizráci, ne naši dlužníci, kteří nám před očima rozkradli naši republiku. Zničili celé rodiny, když jim zabavili neoprávněně jejich majetek, soudili nevinné a inkasovali od nich jejich vydřené peníze. Zničili školství, zdravotnictví, průmysl, zemědělství. My jsme LVČR a my podle toho také budeme s našimi dlužníky jednat. Oni nejsou oprávněni vůbec k ničemu. Nejsou oprávněni iniciovat, zahájit ani vést jakékoliv řízení na území České republiky, protože nedisponují funkčními občanskými právy. Nejsou oprávněni používat jakékoliv registry. Nejsou oprávněni pobírat plat za protistátní činnost. Nejsou oprávněni ponechat si cokoliv, co získali neoprávněně, na úkor svých věřitelů a státu. Nejsou oprávněni cokoliv vlastnit. Nejsou oprávněni disponovat českými
ani jinými osobními doklady. Nejsou oprávněni setrvávat na jakémkoliv postu ve státní správě, ani vlastnit jakýkoliv bankovní účet, včetně zahraničních. Nejsou oprávněni ztotožňovat své věřitele, nejsou oprávněni setrvávat na území České republiky, ale ani opustit území České republiky. Nemají právo na vzdělání, práci ani zdravotní péči. Nemají právo volit a být voleni. Nejsou oprávněni vydávat jakékoliv opatření a nařízení a vynucovat si plnění z neplatných právních úkonů. Nejsou oprávněni nosit služební zbraň ani uniformu. Ani nejsou oprávněni používat auta s označením Policie České republiky. Nejsou oprávněni užívat k protistátní činnosti úřední poštu a nejsou ani oprávněni pobývat na úřadech bez platné pracovní pojistné smlouvy, rozhodovat o občanských právech a občanskoprávních povinnostech kohokoliv jiného. Nemají právo vynucovat si poslušnost svých věřitelů a nemají právo vůbec na nic, když si nevážili českého občanství, státu a národa. Vydržte chviličku, teď se mi to tady trošku pomotalo. Tak začněte lidi podle toho jednat. Naší občanskou povinností je chránit si náš stát a vybojovat ho zpět. Bojujeme za naše dědictví po předcích, které nám ukradli. Bylo mi dovoleno zmínit, že vyplacení zákonného nároku panu inženýru Macháčkovi poslouží k financování samoživitelek a lidí, kteří byli poškozeni nezákonnou mocí našich dlužníků. To je info především pro spekulanty a lidi, kteří mají starosti, jak pan Macháček s vyplaceným zákonným nárokem naloží. Na závěr srdcovka. Píšete nám, děkujeme pane Macháčku, děkujeme paní Srbová. A já bych chtěla moc poděkovat a troufám si mluvit i za pana Macháčka dalším skvělým přátelům, kteří tohle všechno odstartovali, aniž bych já věděla něco o LVČR. Lidem, bez kterých byste nemohli slyšet tohle video, lidé, kteří mě přivedli sem a kteří na naši věci makali daleko dřív než já. Já děkuju Liborovi Malýmu. Děkuju Vlaďce Joskový. Bez tebe bych tady nebyla, holka moje. Děkuju Mírovi Hlůžemu. Mimochodem, tvoje zdravice je nepřekonatelná. Děkuju Markétě Zářecké, která se odhodla vyzvat k prokázání kompetencí ředitele svých dětí na základní škole a kterou odvezla policie. Děkuju Standovi Krpcovi, který nám dělá nejen technickou podporu. Martinovi Houškovi, děkuju Jardovi Hrdličkovi, kteří byli oporou panu Macháčkovi od samého začátku. Vlaďce Osohové, Martě Holáskové a řadě dalších úžasných lidí, kteří jsou tak skromní a ani nepíší, co pro naši společnou věc už udělali a dělají, že sdílíte informace nejen u sebe na profilu, ale i ve skupinách nebo osobně mezi vašimi přáteli. A na samý závěr děkuju vám, pane Macháčku, protože bez vás a vašeho boje, který je skutečně nekonečně dlouhý, bychom byli už všichni, a řeknu to natvrdo, v hajzlu. Doufám, že svou snahou a úsilím, se kterým pracuji pro naši společnou věc, smažu všechny dluhy, které vůči vám mám, protože i já jsem svým nezájmem a pohodlností přispěla k tomuto hnusu, kterým jsme obklopeni. Takže ještě jednou děkuju a loučím se, přátelé.